Ahoj, já vás zdravím Dašura a dneska si ukážeme, jak přejmenovat cech. Takže pokud chcete přejmenovat cech, tak to nebude hned v tuto chvíli, ale musíte kliknout tady nahoru na podpora a tam napsat své jméno ve hře, e-mailovou adresu, jméno a příjmení. To není povinný, protože to je tam jenom, aby vám pak poslali jakoby ahoj, happy a tak. Kategorie jiné, protože tam nic jiného se nehodí. A text například takovýhle. Dobrý den, chtěl bych přejmenovat náš cech Gallows na Supermaster. Co je například? Mně se líbí to Gallows, takže já to tak nechám. A dáte odeslat dotaz. Samozřejmě na ten váš e-mail vám to dojde. A měli by to zpracovat do 24 hodin a přejmenovat. Kámoš to tak udělal a přejmenovali mu tak cech a byl moc rád a tak. Takže doufám, že se vám video líbilo, snad jsem vám pomohl, dejte like, koment, subscribe, čau.